Myšička, myšička, hrabejte, hrabejte, myšička, myšička, Pětinko, hrabej, nahledej, nahledej, myšičku, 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 je myšička, myšička. Kde je myšička? Hledej, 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 myšička, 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 hledej, hledej, koudy, hledej, myšičku hledej. Myšička, kde je myšička? No hledej myšičku. Pětinko, hledej! Hledej, Pětinko, myšičku! Koudy, kde je myšička? Máš jí? Myšička! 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 Hledej! Hledej! Myšička, kde je myšička? Kde je myšička? Kde je myšička? Nikde není myšička. Koudy, koudy, koudáku. Myšička. Nepak je. Koudy.